Ivane, ty jsi byl kromě toho, že jsi byl bývalý fotbalový reprezentant, kapitán národního týmu, absolvoval si zahraniční angažmá, úspěšný trenér, tak jsi byl i předsedou svazu v letech 2009 až 2011. Byl jsi odhodlaný vylepšit renomé českého fotbalu. Nakonec to nedopadlo. Lituješ toho rozhodnutí zpětně? Jakože jsem se do toho pustil? Ne, tak já jsem si říkám, já zase to, co člověk udělá, by neměl nikdy litovat, ale já jsem do toho šel s tím, že to aspoň zkusím. No. Jako když někdo říká, že já to aspoň zkusil, tak když mu říkám, já to aspoň zkusil. Ale na druhou stranu, zkusil jsem to, nebylo to lehký období, věnoval jsem se tomu první rok úplně, 24 hodin denně jsem v tom jel a měl jsem hlavu zamotanou, nežil jsem normální život, žil jsem život, který prostě mi nedával smysl úplně, ale jel jsem naplno a po první valné hromadě, která byla volební jenom do odvolací a revizní komise, tak jsem zjistil, že to vůbec nemá smysl, protože jsem se scházel s lidmi, kteří tam měli kandidovat a který jsem navrhl jako kandidáty do této odvolací a revizní komise a ta valná hromada zvolala úplně jako jinýho. A já jsem z toho byl zlomený a tak jsem šel na tu tiskovku, že na tu první po té valné hromadě, která byla po roce toho mého působení, že to zabalím a že končím. Že prostě. Ale tam jsem se ještě... Že ty jsi vlastně neměl moc žádnou dosadit svoje lidi? Nebo... Já jsem si, svoje lidi jsem s nima jednal asi 2-3 měsíce, opravdu lidi z nejvyššího soudu, z ústavního soudu, lidi, kteří by byli absolutně nezávislí na fotbale, který jsem chtěl, aby ten fotbal někam posunuli, ale ta valná hromada, jak moravská část, tak česká část, si zvolila úplně jako jinýho. A naopak, když tam byl zvolený člověk, který tam byl předtím a kvůli kterému se to dělalo, aby prostě ta odvolací revizní komise byla jiná, že nedošla k žádnému rozhodnutí, takže v tu chvíli já jsem rozhodnutý, že končím, že už tomu nebudu věnovat tolik času, že prostě si ničím život kvůli něčemu, co ve finále neovlivním. Byl jsem rozhodnutý, že prostě takhle ne.